Dobrý den, já jsem Juhu, občanským jménem Dušan Janovský. A byl jsem požádán, abych promluvil o tom, jak jsem začínal. Vy se všichni vračíte. No, není to moc lepší. Když jsem byl malej, tak jsem byl hrozný hajzl. A nevěděl jsem to o sobě. Byl jsem takovej ten chlapík, co mu dobře jde matematika, co dostal hodně jako naděleno od Boha. A když začnu povídat o tom, jak jsem začínal, tak musím hodně do hloubky, do daleka. Pro mě byl podstatný rok 1989, kdy mi bylo 15 let, když to tady se něco dělo. Já jsem ze Slanýho, z malého města. Tam jsme to prožívali všechno úplně jinak. A po roce 89 přišel rok zázraků. Byl to rok 1990, mě bylo stále 15 let a najednou se úplně strašně změnil svět. Předtím jsme byli zavřený v nějakém takovém chlívku, kde vlastně nebyly žádné informace, kde se dalo zjistit něco zajímavého vlastně jenom o matematice, o fyzice, takže jsem hodně se zajímal jako o přírodní vědy, že jsem byl ten matematik, co ho nenávidíte, protože mu to vyjde správně a pak ani nenechá od sebe opisovat. A vlastně vy byste měli vědět, proč byste měli poslouchat nějakého chlapíka, který mu bylo v roce 89 15. Takže napřed pár slov o mně. Já jsem Juhu a napsal jsem nějaký weby, jeden z nich je jak psát web. Pak se taky hodně angažuji v Seznamu, kde mám hodně prsty ve vyhledávání. A abych nemluvil o sobě, nebo nemluvil jako nějakou chválu, tak řeknu jedinou věc, že David Grudl, který ho jistě všichni milujete, dneska v noci napsal na Facebook, že tady bude přednášet celebrita, jako jsem já. Takže David Grudl mě považuje za celebritu a tím je to jako definovaný, že máte jako ty krávat pozor. Jo. Tak, já jsem, když jsem byl malej, tak jsem zároveň ignoroval to, co si o mě lidi myslejí a zároveň jsem strašně toužil po jejich obdivu, protože jsem měl citový deficit, jako leckterý teenager. A v tom roce 89 se to zlomilo, nesouvislo to s revolucí, ale s nezájmem holek. A tehdy jsem zjistil, že z těch dvou věcí, totiž jestli budu oblíbený, anebo jestli si můžu dělat, co chci a ignorovat ostatní, co si z toho zvolím, že si nemůžu zvolit oboje, tak jsem se rozhodl, že budu ignorovat ostatní. Že nebudu ignorovat v tom smyslu, že by mě jako nezajímali, ale že budu vždycky cíleně ignorovat to, co si o mě myslí, že mi to prostě bude jedno. Takže si klidně budu moct dělat, co budu chtít a budu moct být magor a bude mi to jedno. Tato strategie se ukázala jako velice výhodnou. Ne, že bych ji všem doporučoval, ale jako následujících x let potom, jako řekněme 20 let potom, vlastně celou tu dobu jsem prožil v náramný legraci, protože lidi nějak nevěděli, co se o mě mají myslet a mně to bylo úplně jedno. V tom roce 90, jak se nahrnul takový nový vědění, strašně moc věcí nových se otevřelo, tak mně přišla do ruky jedna knížka, která se jmenuje Bible. Je to fantastická kniha, já jsem si četl na nějakém matematickém soustředění. V létě 1990 a ona mi výborně odpovídala na ty moje otázky, jako jestli se mám dávat pozor na to, co si o mě lidi myslejí nebo ne. A ten Ježíš ten to říká jasně, jako serte na to. Jo. To důležitý je prostě Bůh, co si o vás myslí. Jako prostě, co si pomyslí lidi, to je úplně jedno. A taky mi to mimochodem odpovědělo na otázku, jestli mám jako řešit, čím se budu v životě živit. Protože Ježíš jako jasně říká Ježíš jasně říká upozornění programu Avast. Váš antivirus vyprší za 29 dní. To je můj, to není tady zdejší habovský. Já jsem tenhle ten počítač pustil teďko po dlouhý době, takže Avast se diví. Ježíš jasně říká, pohleďte na ptactvo nebeské. Nesejí ani nežnou. A přece je váš Bůh živý, nebo tak nějak to je. Nesklízí do stodol. Přece je váš nebeský otec živý.
Jo. Což vy nejste o mnoho cennější jako pro toho Boha. Že? Tak jako nechá vás chcípnout? No nenechá, prostě vždycky vás jako něčím nakrmí. Jak jsem si řekl, fajn, nemusím se živit, bezva. Takže si můžu v životě dělat prostě, co budu chtít. No, dobrý, fungovalo to. Proč mě zajímala Bible? Protože jsem předtím čet něco od Umberta Eka a vůbec jsem tomu nerozuměl. To se za to táče smělo. Jako. Umberto Eco, prostě v pohodě, jméno růže, krváky, bezva. Ale Bible by byla zakázaná. V knihovně nebyla. A jako soudružky knihovnice vždycky vymysleli výmluvy, proč mi ji nemůžu půjčit, protože ji si někdo půjčil a pak ji jako nevrátil. Takže ve slánské knihovně prostě nebyla Bible. Ale v roce 90 se tam dostala a já jsem se k ní taky dostal a paráda. Takže křesťanství na mě mělo velký vliv, hlavně křesťanky. Některé holky se po roce jako 1990 obrátily na křesťanskou víru, takže já jsem se taky stal evangelíkem. A bylo to dobrý, jako, strašně se mi to líbilo, dokonce ze zápisku, který jsem si dělal, a dneska v noci jsem si je čet, jsem zjistil, že jsem se považoval za věřícího a že jsem věřil, že Bůh existuje. Abych to jenom dokončil, tuhle myšlenku, tak dneska jsem totální pohan a mám to hlavně v hlavě srovnaný. Jestli vám do života můžu něco doporučit, jestli vy jste takový mláďata, tak si udělejte co nejdřív jasno jako ve svém vyznání. Jo, já vás nechci ponoukat k tomu, abyste byli křesťani nebo pohani nebo muslimové, ale čím dřív si to vyřešíte, tím potom budete mít jako větší pohodu. Jo. No, dobře, tak můžete mě brát na lehkou váhu v tomhle. Je to příliš drsný téma. Ale já mám velkou radost, že jsem si prostě v nějakém roce 93, po tom, co jsem si prožil křesťanskou epizodu, mohl říct, fajn, jsem pohán, protože moji rodiče jsou pohani, takže prostě mám to v rodině, paráda. Odborněji by se tomu řeklo ateista nebo agnostik. Dneska jsem ze všeho nejvíc agnostik. To znamená takový ten, co říká, že ví, že nemůže nikdo vědět, jak to je. Když jsem byl malej, tak jsem chtěl být učitel, to jsem tajil, protože maminka byla učitelka a zbyla by mě. A nebo jsem chtěl být spisovatel, a nebo jsem chtěl být matematik a fyzik. Tenkrát mi nikdo neřekl, že profese matematik nebo fyzik neexistuje. Takže jsem se zaměřoval na matematiku, fyziku a chtěl jsem být spisovatel a psal jsem si. Využil jsem si k tomu Gimple. Kdy jsem většinu předmětů prožil jako, že jsou velice nudný, už jako úplně nejste na Gimplu, tak pro vás to asi nebude zajímavý doporučení, ale kdyby někdo chtěl být, nebo jako se díval na záznam a ještě působil v nějaké škole, která je strašně nudná, tak já jsem ve druháku objevil způsob, jak tu školu přežít. Já jsem si začal psát to je třeba fyzika. A já jsem si do té fyziky jako psal prostě nějaký svoje nesmysly. Jo, takže prostě jsem si tam psal. A fyzikář si myslel, že si píšu zápisky z fyziky, ale jsem si psal prostě něco úplně jiného. Začal jsem se zabývat trošičku kaligrafií. To vám pustím další slide, abyste taky mohli na něco koukat. Tohle byla další věc, kterou jsem objevil v roce 90. Byl to Tolkien a celá ta mytologie veliká kolem něj, což mě úplně uchvátilo. Vůbec se to neschodovalo s křesťanstvím, ale to mi bylo úplně jedno. A na tom matematickém soustředění si Slováci psali dopisy tajným písmem, což byl jako tady ty sindarský písmena. A mně se tato tabulka dostala do ruky, já jsem o ní začal přemýšlet, proč je takhle hezky uspořádaná. A ona je takhle hezky uspořádaná, protože ty znaky, podobně jako v sanskrtu, mají nějakou hodnotu podle toho, jak vypadají, respektive jejich fonologická interpretace tomu, jak se křiví jazyk, nebo takovýhle věci, tak odpovídá tomu symbolu. Že třeba B a P jsou podobný a proto mají podobný znak tady v tom písmu. Nebo J a C jsou příbuzný, že to je jenom co to je? Palatalizovaná forma, takže mají podobný znak. A mě to strašně jako uchvátilo, protože nic podobného nebylo vůbec jako v Československu v té době k dostání takovýhle informace. A ani nebyly informace o fonologii, takže jsem si začal sám pro sebe studovat fonologii a fonetiku, což potom vedlo k mýmu zájmu o jazyky, což jsem pak uplatnil při vyhledávání.
No a tady díky tomu sešitu jsem se potom stal spisovatelem. Já jsem si tady těch sešitů napsal během Gimplu 9. A psal jsem je ingoustem. Psal jsem je násadkama a ingoustem, protože jsem neustále ztrácel propisky. A nebo jsem je někomu půjčoval. A násadka s ingoustem je skvělá v tom, že to si od vás vůbec nikdo nepůjčí. Takže jsem je vždycky měl a vždycky jsem měl s čím napsat písemku ve škole. A jak člověk píše ingoustem, tak začne zajímat kaligrafie víc a víc. Takže jsem si pak opatřil labutí brka. A začal jsem si trošku psát a zabývat se fontama a kaligrafií. Všechno to vycházelo tak nějak z mýho zájmu, že vlastně to jsou strašně zajímavé věci, které nikdo jiný nedělá. A pro mě bylo strašně důležité dělat něco, co nikdo jiný nedělá. To už jsem jako vysvětlil, že... No. Taky jsem se zabýval starou angličtinou a tohle to jsem napsal... Vlastně, já to vlastně mám tady u sebe, abyste věděli, jaký jsem magor. Já jsem si tady prostě přepsal z Bible jednu epištolu podle Jamese. No a prostě tady jsem se přepisoval nějakým románským písmem. No. Pak se mi to hodilo, když jsem se jako dostal k fontům. No a co se stalo dál, pak tady byl nějaký AD&D, něco jako dračák a my jsme přemýšleli, jak to dostat do reálu, jak hrát dračák v reálu a tomu jsem asi na 5 let úplně propad. Takže jsem zase neřešil, jak se budu živit a úplně jsem ani nestudoval vejšku, tak nějak jsem do ní chodil, ale spíš mě zajímalo, jak šermovat v lese a jak zjistit, že někdo umřel z těch lidí, co šermujou. Takže jsem začal psát pravidla hry, která tady má několik veselých fotek. Tady ten uprostřed jsem já, to bude tak rok 96, ten v tom modrým. To jsem ještě měl vlasy, ale přišlo to rychle. Takovýhle jsme si psali v Leistra, takovýhle zvací dopisy a takhle jsme šarmovali. Proč to zmiňuji v souvislosti s tím, jak jsem začínal, vás by to vůbec nemuselo zajímat, ale byla to výborná škola managementu, organizace práce. Když máte v práci zaměstnance, který potřebujete, aby něco udělali do nějakého termínu, tak jim prostě můžete zaplatit, případně pohrozit, že zaplacenou nedostanou. Když máte ale 10 organizátorů, který potřebují připravit hru pro 20 lidí, tak jim nemůžete pohrozit vůbec ničím. Musíte nějakým způsobem motivovat, aby prostě se sami snažili, nebo aby s tím nějak pomohli. A zároveň člověk musí být ochotný udělat většinu práce sám, to znamená napsat ty zvací dopisy, vymyslet ten příběh, rozepsat nestvůry, poslat je do lesa. A zároveň jsem se tam naučil to, že se nedá mikromanežovat. Ve chvíli, kdy hráči, který hraje draka, předám papírek se všema informacemi, který drak má, kolik má životů a co má družinám říkat, tak a pošlu ho do lesa, tak já nad ním ztrácím veškerou kontrolu. Když jsme dělali první z těch her, kterých bylo asi tak 20 nebo 30 nakonec, tak já jsem strašně špatně prožíval, že ten drak těm hráčům řekl něco jiného, než jsem chtěl, aby jim řekl. A čím jsem ty hry dělal díl, tak jsem zjistil, že to prostě nejde řídit. Že ty lidi nejde mikromanežovat. Protože jsou v lese a jsou kilometr daleko. A tenkrát nebyly mobily. A to byla výborná škola toho, jak vlastně řídit týmy. Jak udělat spoustu práce, ale zároveň spoustu práce delegovat. No, takový keci. No. Ještě vám ukážu nějaký fotečky. To jsem taky já. Jsem střílel z luku, to bylo hezký. Tuto masku jsem vyráběl. A vymyslel jsem to, co je dneska na bitvách normální a určitě to vzniklo nezávisle, ale tohle je fotka z roku 96 a totiž provázkový zdi, že tam, kde je natnutý provázek, tak tam je jako zeď a přesto se nesmí chodit a nesmí se přes ní šermovat. Umožňuje to vytvářet krásný bludiště v lese, kdybyste někdy chtěli udělat dračák v lese, tak to stačí jako natnout z provázku. Tady jsem taky já. A tou dobou vznikl internet. On teda vznikl dřív, ale mezi lidi se dostal později. Ten původní citát, co jsem tady ukazoval, tak je převzatý ze stránky mýho kamaráda, která mi byla velikou inspirací.
Ta stránka do dneška běží, což mě překvapilo. Napsal ji Jirka Mírovský. Mám tam teda citát hned pod Jaroslavem Samsonem Lenkem. A tenkrát internet pro nás byl důležitý, protože jsme to potřebovali na Gavajna. Kdybych neměl žádnou potřebu, jak pracovat s lidma na dálku, tak bych se k internetu nikdy nedostal. Myslím si, že spousta lidí ani dneska se nedostává k použití internetu, protože nemají potřebu něco organizovat, nějak komunikovat na dálku. Dnešní internet měl všechny vlastnosti, které má dneska Facebook. To znamená, umožňoval vystavit nějaké informace, naplánovat akci, oslovit lidi mailem teda. Jediné, co bylo blbý, že jsme nevěděli, kdo teda přijede, protože lidi neodpovídali a pak prostě přijeli. To taky ten Gavajn a ta hra je důvod, proč mám na sobě tohle. Já jsem tohle oblečení nosil v 90. letech jako i normálně jako po městě. Přišlo mi to jako dobrý, že prostě lidi jsou za mě frustrovaní a já z nich ne. A akorát se v tom strašně blbě stopuje. Lidi mají pocit, že jako mi nechtí moc zastavit. A nezastavovali, tak jako na stopa jsem to nebral. Když mě před chvilkou viděla větrovka, tak řekla, ty máš historický kostým. A když jsem v 90. letech tady ty hadry na sobě měl, tak to nebyl historický kostým, to prostě byly hadry. A dneska jsem měl radost, že vlastně se to proměnilo v historický kostým, protože jsem si to sem vzal, abyste viděli, v čem jsem tak jako chodil, když jsem začínal. Udělal jsem stránku Gavajna, ta stránka do dneška běží a nasekal jsem na ní všechny chyby, které člověk nasekat může. Je úplně skvělý mít nějakou stránku nebo nějaký projekt, na kterém si můžete vyzkoušet všechny chyby. Já jsem třeba použil rámy. No a rámy jsou strašlivá technologie, která se dneska už naštěstí vůbec nevyskytuje, ale tenkrát to bylo hrozně populární. Můžete si jako vygooglit prostě Gavajn a třeba na Seznamu si vygooglete Gavajn a najde vám to moji stránku a uvidíte, že je v rámech. Má vstupní chodbu proklikávací. Prostě všechny ty chyby, které se jako říkají, jak je nedělejte. Poučen z nezdaru jsem si pak udělal další stránku, svoji osobní, a u ní vznikla jedna sekce. Teď nevím, co bude další slide, tak uvidíme. Ne, ještě předtím bych rád pohovořil o tom, čím jsem se živil. Přece jenom to Bratstvo nebeské jako nese ani nežné, ale já jsem potřeboval nějaký peníze, třeba bych si mohl pořídit vlastní počítač. Takže jsem školil. Já jsem školil software. A tenkrát lidi ještě neuměli s Excelem a Wordem, tak prostě nějaká školicí agentura řekla, hele, pojď pro nás školit Excel a Word. A tady na tom slajdu je krásně vidět největší chyba, kterou má Excel pro úplný začátečníky. Když totiž pracujete s Excelem, tak těm lidem můžete říct, jo, můžete dělat jakýkoliv změny a vždycky, když všechno vrátíte, tam tlačítko undo, to se jim strašně líbí, paráda. Ale stávalo se mi na tom kurzu, běžně, že lidi řekli, já jsem to zkazil, já už nemůžu zpátky a všechno mi to zmizelo. Takže Microsoft Excel, stejně jako Microsoft Word, sobě do dneška obsahuje strašlivou chybu, že když omylem zmáčnete kombinaci kláves Ctrl N, tak nejde undo. Takže ty lidi, děkuji za podporu, jednoho člověka aspoň to pobavilo. A těch chyb, ty programy mají nasekaný spoustu. Přesto je Microsoft Excel nejlepším programem od Microsoftu. Já ho strašně rád používám do dneška. A to, že jsem mohl učit lidi, což byli většinou nějaký bankovní úředníci, poslanec byl jednou u mě na kurzu, nebo prostě nějaký úplně divný jiný lidi, kteří neuměli s počítačem, tak mě to otevřelo oči, co je, jako je na počítačích zajímavý. Dneska už je to trošku lepší, protože už občas někdo má Maca. Ale tenkrát a vlastně do dneška platí zásadní výrok. Počítače jsou rozbité. Od začátku, jakmile ten počítač dostaneš, tak ten počítač je rozbitej. Většinou jsem to říkal na začátku toho kurzu, že prosím vás, ty počítače už nemůžete rozbít, už jsou rozbitý. A pane lektore, proč nás učíte na rozbitých počítačích? Tak jsem mi vysvětlil, že to je vlastnost toho systému. Ještě jsem je učil, když nevíte, co se děje, zmáčkněte Escape. Protože ta situace, že se dostali do nějakého stavu, kdy nevěděli, co se děje, to je prostě na počítači tak strašně častá, kdy oni fakt jako
tam raději myší teď na něco kliknou, vyskočí tam nějaký avast, že jo, nějaká bublina. Teď oni zmáčnou enter místo escape, začne jim to něco dělat, oni nevědí co, nevědí jak se vrátit, neumějí přepínat panely. Teďko Windows má 3 interpretace pro program, protože má ikonu na ploše, ikonu dole na liště, na hlavním panelu, pak to je ještě to okno otevřený, to jsou 3 interpretace, že jo. Teďko, co dělá Apple s iOS 7, tak se snaží, proto má tam ten zoom, aby lidem řekl, tahle ta ikona je to samý, co ta aplikace, která je tady vepředu. On to sice vypadá jak nějaká psychedelická věc, jak to tam lítá, ale je to dobře. No ale pro uživatele Windows je to strašně jako matoucí, tam má 3 interpretace pro jednu věc, jako ikona, hlavní panel, už jsem říkal. Takže počítače jsou strašně těžký na ovládání. Když jsme začínali v 90. letech s počítačema, tak jsme jako věděli, že prostě k tomu musíme přistupovat s nějakým nadhledem a musíme zkoušet věci. Ale ty lidi, kteří jako na tom začínali uživatelsky, tak oni nevěděli, že na to mají zkoušet věci. A jestli něco bylo v koncem 90. let hodně rozbitý, tak to byl internet. Internetové stránky byly udělané tak strašně špatně, že to bylo prostě... No. Takže jsem o tom začal přemýšlet, proč jsou tak špatně udělané internetové stránky. A vedlo to k tomu, že jsem začal psát web, který se dneska jmenuje Jak psát web. Už ho teda moc nepíšu, ale na přelomu století jsem to prostě psal hodně. Tenkrát se to ještě nemenovalo Jak psát web. První verze, co jsem našel webarchive.org, tak se ještě jmenovala Jak dělat webové stránky. A vidíte, že se to zas tak moc jako nezměnilo. V podstatě modrý odkazy mám do dneška a zelený nadpisy mám taky do dneška, akorát jsem ty odkazy podtrh. Tenkrát jsem ještě nevěděl, že odkazy musí být potrhaný, ale brzo jsem na to přišel. Takže když se najdete, jak psát web, tak to je moje dílo. Začali mě nahánět vojáci, že jako musím na vojnu, tak jsem řekl, že radši půjdu na civilku. Na civilku jsem se dostal do knihovny Václava Štecha ve Slaném, což je městská knihovna. Původně jsem se tam měl starat o počítače v nový síti, ale když paní ředitelka zjistila, že jsem jí nesympatický, tak mě přeřadila do skladu. Já jsem ve skladu měl za úkol vyřazovat staré knihy z fondu, takže jsem během roku a půl, co jsem byl na civilce, podle seznamu k vyřazení našel, odbalil, roztrhal, ještě předtím jsem to dal k nabídce k prodeji, ale nikdo si to nekoupil, vyvezl na dvůr, část spal, část odvezl do sběru, 80 000 knih, takže kdybyste někdy chtěli jako koniáše, tak... Děkuju. Dalo mi to do života krásný despekt k tištěnému papíru. No, jsem si říkal, tato éra končí. Jo. A zjistil jsem se to asi o 10 let dřív než ostatní. Tak to bylo docela dobrý. A taky jsem v té knihovně měl za úkol, když už teda to někdo chtěl, tak naučit lidi s internetem, takže jsem zase pokračoval ve své kariéře lektora a pořád jsem zjišťoval, jak jsou ty internety rozbitý a jak je hlavně rozbitý vyhledávání. Tenkrát jsme byli nadšený z nového Google, i když neměl skloňovat. Tenkrát existoval Megatext, existoval Kompas seznamácký, ale Kompas se hledal čím dál tím hůř. Po knihovně jsem se dostal za rok do Seznamu, kde mě vzali jako takzvaného webmastera, do dneška se v Seznamu kodérům říká webmaster z nějakých záhadných důvodů. Že mě vzali kodéra v podstatě proto, že jsem byl jediný z uchazečů, který uměl z hlavy napsat javascriptový řádek, který jako něco dělal. Ostatní uchazeči údajně, když měli za úkol napsat javascript, to byl rok 2001, tak začali hledat po webu, jestli to už někdo nenapsal. Dneska už je to zase trošku jinak. Já jsem měl štěstí, že jsem těsně předtím, než jsem šel na ten pohovor, psal javascriptovou učebnici. To je mimochodem docela dobrý způsob, jak do nějakého oboru proniknout. Zkuste napsat učebnici. Ještě než to umíte. V podstatě stejně tak to bylo s těmi webem, jak psát web, a stejně tak je to s mýma cestovatelskýma webama, kde já prostě tu zemi neznám, tak si o ní prostě píšu, až pak když ji poznám, tak je to hotový. No a to je v podstatě poslední slide, protože to, co jsem dělal v Seznamu, tak se netýká toho, jak jsem začínal. Jenom v rychlosti shrnu, že... Jo, ještě vám řeknu, jak jsem začínal v Seznamu, to je hrozně hezký. Já jsem tam přišel, já jsem neměl Linux. Já jsem prostě vůbec nevěděl, jak Linux funguje. A potkal jsem se tam s nějakými programátorama, s kterými jsem měl spolupracovat. A oni řekli, tyjo, ten Dušan prostě, ten je úplně neschopný, vyhoďte ho ve zkušebce. No, měli pravdu. A já jsem prostě vůbec ten Linux neuměl.
ale měl jsem štěstí, že tam byl jeden člověk, který mě ten Linux naučil. Tímto vzdávám jako velké díky Petru Vraníkovi, který měl tolik trpělivosti, že za 2 měsíce prostě do mě narval, jak se pracuje s konzolí, a já jsem si to strašně oblíbil. Takže dneska trošku Linux umím. A taky tam byl programátor, který se jmenuje Erik Brožek. Dneska už Seznamu nepracuje, protože ho lidi nemají moc rádi. On je totiž studnice kritiky. A on prostě každému hned do očí řekl, že je to totální debil a že prostě to udělal všechno špatně a že to APIčko je špatně a že se to nedá použít. A jako řekl mu to slušně, ale takovým způsobem, že ten dotyčnej prostě si řekl, že ten Erik je prostě kretén. A já jsem si Erika začal čím dál tím víc vážit a nutno prostě poznamenat, že když jsem v Seznamu kroutil 2. rok a přestal mě bavit webdesign, tak jsme tak jako po nocích seděli a říkali jsme, tyjo, proč mi to vyhledávání v Seznamu bereme vlastně od Jigsa? Ten Michal Elich, ten napsal vlastně to svoje Jigso úplně sám. To by v tom byl jako čert, abychom nenapsali stejně dobrý vyhledávání jako v 10 lidech, aspoň stejný, že jako napsal sám Michal Elich, který je samozřejmě geniální a těžko se s ním srovnávat. No a tak jsme si řekli, fajn, zkusíme napsat full text a nakonec skutečně jsme si ho prosadili, vybrečeli, Erika potom vyhodili, protože je moc kritický. Já jsem odešel sám ze Seznamu, protože jsem to nějak jako špatně prožíval, že musím dojíždět. No ale zatímco tým pracoval na mý specifikaci, tak v Seznamu vzniknul full text a já jsem se později do Seznamu vrátil, protože mě to bavilo na tom full textu dělat. To je to, co dělám do dneška, že se bavím vyhledáváním. Mohl bych povídat ještě dlouho, ale už jsem asi vyčerpal čas a vidím, že jste zpruzený z toho, jak vám tady povídám, takže vám děkuji za pozornost. A když mi dáte takovou tu nálepku, tak vyhraju úplně něco, já se strašně těším. A velice ocením vaše dotazy. David se ptá, kolikrát jsem se do Seznamu vrátil, než jsem zase odešel? Přestal jsem to počítat, Davide, ale původně jsem měl periodu 3 roky, že jsem vždycky rok a půl pracoval pro Seznam a pak jsem rok a půl nepracoval pro Seznam. A pak jsem zase rok a půl pracoval pro Seznam, pak jsem zase rok a půl nepracoval pro Seznam. Vždycky jako 2 zimy a 1 léto jsem pracoval a 2 léta a 1 zimu jsem nepracoval. Já jsem to bral jako to ptactvo nebeské, že jo. Nesej ani nežnou, ale zatímco jsem nepracoval v Seznamu, tak oni programovali jako na věcech, na kterých jsem dělal, a musím říct, že postupem času mě to začalo strašně, strašně bavit. Takže tím spisovatelem jsem se stal tím, jak jsem grafoman a píšu ty své weby, tím učitelem jsem se stal mimo děk, když jsem lidi učil používat internet, a tím matematikem jsem se stal až teďko vlastně před rokem nebo 2 lety, kdy jsme pracovali na full textu poprvé na trošku vědecký, matematický rovině, takže jsem se vlastně vrátil k matematice, což mě hrozně baví. Další dotaz. Jestli plánuju redesign, jak psát web? Ne, neplánuju redesign, jak psát web. A to proto, že lidi nenávidějí 2 věci. Tu první jsem zapomněl, a ta druhá je, když se jim mění věci, na které jsou zvyklí. Jo. Tak třeba když se změní operační systém, tak to je strašný. Nebo táta mi pořád říká, Dušene, zase mi to změnili. Jo, on totiž si píše ty postupy jako na počítači, nikdo není doma prorokem, takže já když doma učím, tak se mi to nedaří, a táta jediný, co jako zvládne, je napsat si prostě bod po bodu, že mu něco zmodrá, pak vezme myš, klikne pravým tlačítkem a musí kliknout přesně tady, a když klikne někam jinam, tak je to špatně. Paráda, tohle funguje. Akorát oni mu ty návrháři, ty úžasný lidi zaměstnaný v Microsoftu, nevím kde, všude jinde, oni mu ty stránky mění pod rukama. Oni mu mění operační systém pod rukama, oni mu mění všechno. On se naučí prostě, představte si, že by zítra začali prodávat kalkulačky, které by prostě měly jinak rozházené čísla. Jestli pak by si to někdo koupil? No koupil, že jo, marketing je mocnej. Ale lidi by na tom neuměli, říkali si to, kde je 7. Takže já neplánuju redesign, jak psát web. Neplánuju redesign vzhledu. Jestli udělám redesign toho, jak funguje vevnitř, to je možný.
ale chystám se na to už asi 6 let a nemyslím si, že se k tomu nikdy dostanu. Já jsem vlastně se na Gavainu naučil, že s těma podstatnýma úkolama je potřeba poslat lidi do lesa a že je nemám řešit. Takže na Jak psát webu jsem založil diskuzi a většina věcí se dneska odehrává v diskuzi. Leda se snažím aktualizovat takový ty starý úplně největší šílenosti, co tam jsou. A strašně se těším, že to napíše někdo jiný. Líp na svý vlastní doméně a už to budu moc jenom odkazovat. Ale stále se nic takového podstatného nestalo. Další dotaz, Martine. Martin se ptá, jestli jsem šel po hlavní ulici, nebo jestli jsem to vzal zadem z domova. Šel jsem nejpřímější cestou, to znamená tady Drtinovkou a to navazuje na obchodní centrum Nový Smíchov, takže jsem prošel obchodním centrem Nový Smíchov. Je fakt, že při takových situacích moc nekoukám do stran, že koukám dopředu. Protože lidi se na mě smějou a já bych se na ně musel smát taky a to už by pak nebylo takový. Ještě dotazy, mě to baví. Já mám dotaz. Mě celou dobu vrtá v začátku, jestli se pochopím něco nosí, nebo jestli se neostrojí. Tak tady dotaz je, že mu vrtá hlavou, jestli se pod to něco nosí, nebo jestli je to na ostro. Pod to se nosí kraťasy. Můžu ukázat na kameru. Jo. Protože to zvětšuje počet kapes, jako úplně zásadním způsobem. To je při těch hrách strašně důležitý. Zatímco, když jste v kanclu a máte počítač, tak potřebujete nástroje jako Word a prohlížeč, tak když jste v terénu, tak potřebujete takový věc jako kouzelnickou knihu, fáborky, že jo, dýku, kde mám dýku? Jo, nebo peníze, tohle jsou gavaňský peníze. Ukážu. No, stříbrňáky. Reálný peníze, že jo, to mám tady. No. Spousta kapes, ještě tady mám jednu, no to vám nebudu říkat, kdy mám všude kapsy. Asi 11 kapes tady mám, do oděvu. Já vám moc děkuju za pozornost.